Ahoj, takže jsem se rozhodla, že vám ukážu nějaké gestikulace ve Španělsku, protože ve Španělsku se mluví hodně rukama. Právě jsem se tady zeptala pána na bar, na hospodu nebo kdekoliv, kde si můžete dát pivo, kafe, snídaní, housku nebo něco takového. Tak mi říkal, tolik barů, to znamená tohle, znamená jako hodně, jo, hodně, takhle. Pak je, a španělsky se to řekne mucho, mucho, hodně. Další gestikulace je třeba a to znamená, že je něco jako přehnaného, tak dělají Španělé to je ale hrozně, jako další gestikulace, to, co tak se používá, jsem přemýšlela jako money, jakože kolik peněz, takhle. Pak jsem takhle rychlosti, co si pamatuju, tak jíst, comer, pít, beber, pagar, platit, no a mucho, hodně, takhle. Takže to je takový jenom příklad toho, jak se Španělé dorozumívají rukama. Tak se mějte, čau!